pátek 1. prosince v podvečer se Valašsko-Meziříčské náměstí zaplnilo především rodinami s dětmi. Nadešel dlouho očekávaný okamžik příchodu Mikuláše s jeho družinou a rozsvícení vánočního stromu. Na pódiu všechny přivítala místostarostka města Ivona Vojáčková. Je doba adventní a toto rozsvícení je jakési symbolické pro začátek adventu a nadcházejících Vánoc. A pak se již začalo odpočítávat rozsvícení stromečku. Dva, jedna, teď! Mikuláš s anděli a čerty si připravil pergamen s povídáním o hodných a zlobivých dětech. Milé děti, rodiče i prarodiče, návštěvníci města, jsme rádi, že jsme s anděli a čerty mohli dnes opět přicestovat do vašeho malebného města a popřát vám krásný adventní čas a také přinést mikulášskou nadílku. Ta bude dnes velmi bohatá, ale jak bývá zvykem, dostanou jen hodné a šikovné děti. U nás jsou jenom hodné děti, je to tak, děti? A určitě si tu tvoji nadílku zaslouží, takže pojďme na to. K pohodě zahrála skupina Medicimbal. Anděle rozdávali sladkosti, čerti trošku strašili, ale protože ve Valmezu jsou jen hodné děti, tak si nikoho do pekla neodnesli. Po celý den probíhal na náměstí mikulášský jarmark s tradičním zbožím a občerstvením. Od 10. prosince začínají na náměstí vánoční trhy s pestrou nabídkou kulturních programů.